Smyslem našeho projektu je zamyslet se nad psychologickou funkcí náboženství a nad možností resilience, odolnosti vůči negativnímu použití, zneužívání náboženství. Ty sekulární kultury, sekulární společnost podcenila sílu náboženství. Speciálně tu psychologickou sílu náboženských obrazů, náboženské rétoriky. Náboženství a jejich psychologická síla byla často používána v pozitivním slova smyslu, aby vytvářela solidaritu mezi lidmi, aby překonávala různé jizvy minulosti, aby působila smíření, uzdravila vztahy mezi lidmi a národy. Ano, v náboženství, a my máme zkušenost především s křesťanstvím, je tato inspirace k vzájemnému odpuštění, pochopení, podpoře, pomoci slabým a tak dále. Ovšem, náboženství jako takové je ambivalentní jev a ta psychologická síla náboženství může být také zneužita a je zneužívána. Vidíme to zejména v poslední době a my se chceme zaměřit na to zneužívání náboženství v postkomunistických zemích, tam, kde vlastně se náboženství po desetiletí nemohla vyvíjet ve svobodné společnosti svobodným způsobem, byla vystavena ze strany těch komunistických režimů útlaku a represi různého typu a samozřejmě to zanechalo určité stopy. Dnes vidíme, že v ústech populistů zejména je ta náboženská rétorika využívána, aby rozněcovala nenávist, aby stavěla hradby mezi lidmi a národy, aby demonizovala ty politické oponenty a protivníky. No to je samozřejmě velmi nebezpečné. Takže my si klademe otázku, za jakých okolností a v jakém společenském kontextu ta síla náboženství může být užita tím sociálně pozitivním způsobem, no a za jakých okolností se stává nebezpečím. A jak tomuto nebezpečí předcházet, jak posilovat tu odolnost vůči tomuto zneužití náboženské síly, náboženské energie. No a za tím účelem jsme shromáždili několik odborných týmů, sociologů, teologů, filozofů z různých postkomunistických zemích a hovoříme o těch věcech, rozebíráme určité historické případy v minulosti, rozebíráme i například tu náboženskou rétoriku použitou v tom politickém slova smyslu. No a výsledkem mají být i určité dokumenty, určité pomůcky, které by pomohly při výchově lidí, kteří působí ve veřejném prostoru, aby se dokázali postavit tomuto nebezpečí. Takže si myslím, že v té dnešní době je právě tohleto téma a především v těch postkomunistických zemích nesmírně aktuální.